Ahoj, sobota ráno, vyrážíme na Nova Sport Open. Mě čekají dvě zastávky, jedna asi tadyhle o tři baráky dál, kde nabírám kamoša Honzu a pak v Brně nabírám dva kluky a jedeme do Budějovic. Tak pojďme na to. Jsme právě u Humpolce na benzince, kluci šli nakoupit, já si jdu nakoupit. Čeká nás ještě tak půlka cesty a docela to jde. Kuci. Ahoj. Takže jsem tady s Peťou Hajzem. Čau. Z Čistýho středu. Slyšeli jste, doufám, podcast. Peťa pro mě má nějaký malý dárek. Ten hezčí náramek. Ten hezčí náramek, Čistý střed. Fakt teda ten méně hezčí. No, méně hezčí, světší pek. Takže pojď. Tady máš. Co? Peťo, musíš mi to nasadit. Musím ti to nasadit, tak počkej. Tak.
Tak a prostě to je prostě štív. S tímhle musíme vyhrát prostě dneska a Peťa nás bude komentovat v semifinále ve finále. Přesně tak, v angličtině. Takže... V angličtině, takže let's go. Jsem na to zvědavý. Let's go. Jo, jo, 600 a 400 něco. A s mýma šipkama, jo, takže. 20. To je hvězda. Hvězda, Petr je hvězda. Good time out there.
good time out there. Time out there. Tak jo, jedem. Právě tu stříhám video z Nova Sport Openu a došlo mi, že jsem to tak nějak neukončil, nezhodnotil, takže zhodnocení udělám teď, dneska ráno, v neděli. Děkuju vám moc všichni, co jste tam za mnou přišli, ať už si pokecat, pozdravit jenom pro fotku, zasoutěžit si, bylo vás opravdu dost, což mě moc těší. Děkuju všem, se kterýma jsem si mohl zahrát. Děkuju Peťovi Hajzovi za seznámení, za náramky a za tenhle úžasný dárek, což jsou podepsané plakáty podcastu Čistý střed. Mám jich pár, mám je podepsaný od Petra Hajze i od Karla Jiráka, takže o tyhle, nebo respektive o jeden nebo dva z nich si zasoutěžíme v soutěži za 500 odběratelů, která se nenávratně blíží. Abych zhodnotil turnaj, tak výsledkově spokojenost, skončil jsem top 64, cíl byl top 28, takže jsem o jedno kolo překročil cíl. Tam už mě čekal soupeř, který hrál fakt pěkný šipky a mě to bohužel už nešlo, takže jsem nepostoupil do top 32, ale cíl splněn, spokojenost velká. K hracímu místu, super místo, za mě daleko lepší jak v pyramidě, bylo tam víc prostoru, lidi mohli sedět, koukat, nemusí si tam cpát, ňahňat a tak dále. Bylo to super. Potom tam už teda začalo být horko, ale to bylo i prostě počasím venku, prostě začalo tam být dusno. Ale jinak to bylo skvělý, za mě super akce, kluci se bavili, což jste určitě mohli vidět ve videu. Já vám teda ještě jednou děkuju všem, co jste se přišli podívat za mnou, pokecat, podpořit i vám všem, co jste se podívali na tohle video. Ahoj.